A s námi ve studiu už Petr Wagner, který je natěšený na Prima Cup. Takhle budeš rozleskávat, jo? Já to ukazuju Pepovi, je dobré ráno, jak to bude dělat na každé zastávce, protože ho tam chci vidět s třásničkama a Prima Cup. Já jsem se při sledování této reportáže utvrdil v tom, že u mě to skončí opravdu jenom takhle, že tam rozhodně nepojedu. Chci no ale... tě 11. na Sázavě. Ano, tak Petr už naznačil, protože Petr samozřejmě je pravidelným účastníkem Prima Cupu, tak bude to tak i letos? Bude to tak i letos. A samozřejmě i dalším pravidelným účastníkem seš ty. Abych to přiblížil, samozřejmě v reportáži... Děkuji, že jsi mě práskl. V reportáži už zaznělo, že Prima Cup letošní 2022 odstartoval v Hradci Králové. Další zastávku máme 15. května, jsou to Stolové hory. No a úplný seznam veškerých těch závodů je na www.iprimacup.cz. Takže tam najdete celý seznam. My se uvidíme s naším VIP Prima týmem, ve kterém jsem já, ty, Jarda Brousil. A tím to končí. Já tam nebudu. Já tam mám přítelky. Já tam nebudu vůbec. Pepu ještě zlomíme. Pepu ještě na to. A když to je? 11. června jedeme. 11. června na Sázavě. A to zrovna nemůžu. To zrovna nemůžu. Já dostávám pokyn z režie do ucha od našeho vedoucího, že ano, ano, prej můžeš, už máš volno. No. Takže, abych to doplnil, s naším Prima týmem se uvidíme 11. na Sázavě, 11. června. A zároveň celý Prima Cup 2022 končí tvou oblíbenou trasou a to je ano. V Mikulově 1.10. Ta pálava je taková trošku zrádná, přiznejme si ten burčák na konci toho září, přelom září, říjen. Je to velká odměna, velké lákadlo, ale o to náročnější. Tak je to tak pravda, když si tam uděláš jako výlet, přijedeš tam s předstihem třeba 2 dny dopředu, aby si tu trasu projela. Ale po sklípkách, tak pak nemůžeš jít závod. A nebo si dá ten burčák před začátkem závodu, to uvidíš, tu tojtojku a pojedeš. To tak všichni, že jo? Bude ohnivá čára. Petře, ale pojďme prosím ještě přiblížit divákům, vlastně co Prima Cup je. My jsme viděli tu reportáž, ale co tobě se vybaví? Prima Cup, ano, to jsou závody horských kol, prostě je to atraktivní tím, že je to po... celém území České republiky. Myslím si, že hodně takový nejdrsnější závod je Dolní Morava. Já jsem tam běhal kdysi nějaký závody běžecký jako do vrchu a když se podíváš na tu vrstevnici, tak je to šílené. Je to jeden z nejnáročnějších závodů. Samozřejmě toho závodu se může zúčastnit kdokoliv bez rozdílu věku a pohlaví. Děti do 10 let tam jezdí na odrážedlech. No a samozřejmě na výběr jsou vždycky 3 trasy. A zaregistrovat se můžete na www.iprimacup.cz a nebo přijít rovnou tam přímo na závod i na tom závodě se registrovat. Tak my už se těšíme, já jdu někde sehnat elektrokolo. Já vám budu držet pěsti a my můžeme po sportu přidat pozvánku k další půl hodině nového dne.